Tým Sparty to dnes tady doma bude chtít dokončit. Myslíš, že se diváci těší na zápas? Bude to veliká senzace, jestli zvítězí. Důležité pro ně bude, aby se ovládali, aby se nenechali rozházet přílišnými emocemi. Hráči zaujali pozice a jsou připraveni na buly. Hazování vyhrává Sparta. Pálí tvrdou střelu. Cílí puk na bránu. Tým Sparty jde s pukem. Cílí puk na bránu. Němec. Obral ho Šmída. Vádí tvrdou střelu. Na puk se vrhá Jurčiny. Rychlá střela. Zachytává střelu. Puk přebírá soupeř. Offside. Akce opět začíná. Potom zůstává na hole Subkula. A vede puk do útočného. Nese tyčku. Vrací se za svou branku. Střílí z přihrávky. Tým Sparty má puk pod kontrolou. Rozhodčí bude vylučovat. Presil přesně a máme tu první gól dnešního zápasu. Golman vůbec neměl šanci tuhle střelu chytit, Roberte. Byla to přesná a tvrdá rána. Hazování vyhrává Sparta. Dává prudkou střelu. A drží moc dlouho. Sudí dává signál pro hazování. Hazování pro Lva. Potom získává Lva. Vede puk do středního pásma. Buriš. Hrdý konec. Rychlá střela zprava. Výborná reakce brankáře a jeho tým tak stále vede o jeden gól. A kotouč má Sparty. Cílí puk na bránu. Drží puk moc dlouho, bude se vazovat. Bude za chvíli ve hře. Bude se vhazovat. Neckář. 2-1. Vsadil slyšnou ránu. Tým Sparty má kotouč. Jsme připraveni na vhazování. Dva na jednoho. Neckář. Cílí puk. Neprošlo to. Zblokovaná střela. Freeman. Prvý konec. Dva na jednoho. Freeman zavinil offside. Rozhodčí je připraven hodit puk. Hazování vyhrává Sparta. A vidíme u ní. Posílá prudkou střelu. Kotouč má Sparty. Dal presel tyčku. Hra se přerušuje, protože kotouč vypadl ze hřiště. Hráči se sjíždějí na vhazování. Vypálil puk. Zblokovaná střela. Nechal si puk pro sebe. A máme tu vhazování.
skvělý zákrok Hoemana. Filpula, utažená kombinace. Kutouče se zmocnil Fiorelého. Připravují se na vazování. Vazování vyhrává Sparta. Zelel puk. Obrana blokuje s Cvědřebrkou. Udržel puk moc dlouho. Pane jo, ten mu to nandal. To byla pořádná rána. Kutouče se dostal. Hlva. Puk ve středním pásmu přebírá soupeř. Čárový rozhodčí ukazuje zakázané uvolnění. Kotouč přejel přes čáru. Akce opět začíná. Hazování vyhrává Sparta. Puku se zmocňuje Sparty ve středu. Rychle pálí. Za brankou. Cílí puk na bránu. Obránce zastavil střelu. Poslední minuta hry. Černokem. Potom získává Sparty. Jeden na jedno. Zachycení přihrávky. Rychle cílí. Klaxon troubí. Třetina je u konce. 2-0 je současný stav a čeká nás pauza. Sudí dává signál pro vhazování. Neskutečná střela. Tým Sparty má Kotouč. Rychlá střela. Gól zabránil skvělý zákrok. Hoemana. Vzdal se puku. Tým Sparty si drží puk. Cílí ze špatného úhlu. A puk má Sparty. 2-1. Cílí puk na bránu. Němec. Povedlo se vyšťouknout puk. 2-1. Cílí. Tým Sparty má puk. Tvrdě napálil puk. Tým Sparty si bere Kotouč. Celý puk. Puku se zmocňuje Sparty. 2-1. Pálí. Hoemann vyrazil betonem. Němec. A máme tu offside. Hráči zaujali pozice a jsou připraveni na buly. A potom zůstává na holi. Lva. Bulič. 1-1. Pálí z voleje. 2-1. Na bránu. Opět chytá. Lev. Posílá puk dál. Kotouče se zmocňuje. Pališe. Opět zastavil puk. Znovu dál. Tuhle střel také chytil. Rozhodčí udělí testy. Bude vyloučen za podražení. Dobře se podívejte na záznam. Možná to nebylo úmyslné, ale určitě se jednalo o podvod. Vazování skončilo úspěchem pro Pecha. 22, 2 minuty za odražení. Puk si bere 2-1. Cílí puk na bránu. Neprošlo to, zblokovaná střela. Puk má v hrsti, Pecha. Cílí na bránu. Burčina. Puká rána. Burčina. Sparty získá apu. Zákrok Hoemana. Bude se vhazovat. Jeden na jednoho. Je volný. Němec se dostává ke Kotouči. Jednoho. Střílí. Opět střílí. Jsme připraveni na vazování. Tvrdě střílí
taky. Uder bokem. Stekl. Znovu zabránil, skvělý zákrok. Weimana. Pula. Přebírá volný kotouč. Předávka zachycena. Jeden na jednoho. Druhý konec. Posílá prudkou ránu. Další zákrok. Boriš. Weimann si nechal puk pro sebe. Bude za chvíli ve hře. Hazování vyhrává Sparta. Předel dělovku z místa před bránou. Zase nám musíme si tady opravit hrazení. Když si nedáváte pozor, snadno vás někdo pošle k ledu. Je připraven hodit puk. Jeden na jednoho. Rychlá střela. A další střela. A je tam gol. To je závěrečný hodný náskok. A druhá skokina se chtíli ke konci. Zastavená před brankou. Máme tu konec třetiny, po 40 minutách hry je skóre 3-0 a teď si dáme přestávku. A máme tu hazování. Bulaš s pukem, udeřil puk přísilou. 2-1, nasadil svižnou ránu. Připravují se na vazování. Střela z voleje. Neprošlo to, zblokovaná střela. Rychle pálí. 2-1. Posílá puk dál. Zachytává střelu. Pálí. Zblokovaná střela. Vystřelil. Vstřelil puk. Tým Sparty má kotouč. Pálí tvrdou střelu. Bartek. 2-1. Bartek. Práce Weimana. 2-1. Posílá to rychle dál. Stojí sám před brankou. Vyrazil bránu ze základního postavení. Se opět začíná. Dělovka. Obránce zastavil střelu. 2-1. Střelil puk. Pírle. Dva na jednoho. Rána. Potom získává Sparty. 2-1. Pustá rána. Neckář se zmocňuje kotouče. Prvý konec. Vyklávce. Sudí dává signál pro vazování.
Lazování vyhrává Sparta. 2-1. Rychle střílí. Hunke pryč pásma díky dobré obrané práci. Stekla. Úder bokem. Pierle. Vrací se za svou branku. Střílí ze všech sil. Za brankou. 1-1. A jak to sdělat? Ty kotouči se dostal. Stekla. Výborný obraný zákrok. 2-1. Cílí puk na bránu. Další pokus. Dorčena v akci. 1-1. Je volný. A drží puk moc dlouho. Bude se vhazovat. Hráči se sjíždějí na vhazování. Puk získává Sparty. Byl sražen. Přílí puk. Střela zastavila před brankou. Přílí puk. Dává gol. Krátce před koncem zápasu ukazují, že se dnes bude skutečně zasloužit. Vyhrává Sparta. Pálí na bránu. Brankář drží puk moc dlouho. Bude se vhazovat. Vrací se za svou branku. Němec. Tým Sparty v akci je za brankou. Nasadil svěžnou ránu. Máme tu další střelu. 1-1. Volný tyč. Třetí zbývá jedna minuta. 1-1. Šance. Střílí. Opět zásah. 1-1. Už se blíží k brance. Pálí zvoje. A blokuje střelu. Perfektní práce. Boriš. Rychle pálí. Skóruje a stav je 4-1. Sulku. Neckář, další střela. Neckář, tvrdě střílí z přihrávky. 2-1. To je sám před brankou. A puk je volný. Utrpěl srážku. Tým Sparty se zmocňuje puku. 2-1. Pálí backhandem.